Úspěch. Musím se přiznat, že na začátku kariéry určitě ano. Po mých prvních nějakých kariérních úspěších mi trošku možná to do hlavy stouplo. Naštěstí jsem měl kolem sebe dobré přátele, kamarády, rodinu, kteří mě brzo vrátili zase na zem. A čím jsem starší, tak vnímám trošku jiné hodnoty a úspěch je určitě důležitý, dělá mi radost, ale myslím si, že snad mi to do hlavy tolik nestoupá, respektive mám stále kolem sebe fajn lidi a ty mě vždycky vrátí hodně rychle nazpátek na zem.